pro nás, sledujeme konvoj. Akorát něco přijelo. Já vás tady vítám na prvních přípravách Matějský pouti. A ty tu zaskřípalo, takže nám zabrzdilo. Uvidíme, co to přijelo, nevím. Doufám, že to nebude dělat zpátečku na nás. Jinak v téhle tmě, abyste viděli, nacházíme se zatím v pravý části Holšovského výstaviště, nikde nic nemůžete vidět. Zrovna jsme u Spilkových, Spiralové horské dráhy. Uvidíme, jestli pojede, jestli se někam vejde. Nějaký dlouhý konvoj. Aha, ono vypadá, že tam stojí taky nějaký auto proti němu. Že tam něco svítí. Už jenom nám zasvítí. Ale dál nikam nechoď. Ještě by nám zajel. Nevím. Jiné golferovi už tady mají... Aha, to je Spilkových autodrom. Tady to vpravo. Jak tady je zaparkovaný, já si myslel, že je to už Alfermi. Ale hele, on tam break už stojí. Cože? Já ho tamhle vidím. Takže to, co přijíždí... Aha, tak vole, je to občerstvení, to je, které vždycky stojí. Jo, je to občerstvení. Jo, nejde si. A tady zaparkovaný Helfer of Braindance, ale nevím, kde mi nic vidět. To je to občerství, jak tady vždycky stojí, tady na tom rohu. Ne, tady to není od Helferu nic. Ani přesně nevím, jak tady to se jmenuje. Je. Je tam nějaký odpovědě. Co to je? Já jsem normálně auto. Ale něco taky táhne. No, to nic nebylo, to bylo takový vysoučas, nebo to prostě. Ne, to není poplářský. To je ten, to vypadá jako od Helfera. Možná veze draky nebo co. Ale vypadá, že je to od toho Helfera asi. Jo, něco je velikýho to. Je nějaká ta atrakce. Troubí, hele. To je s Petrem. Jsem si měl zapnout to roční vidění, kurva. Jo, a to přijeli draci. No a bohužel týdně nic nevidíme, já bych musel zapnout to roční vidění. No blbě, já nevím, já jsem teď akorát přišel před chvílí. Teď přijalo tamhle nějaký to občerstvení. Čili autodrom za mě. Který... Jo. Petře! Jo! I s tím jo. Světlem je to blbě vidět. I s tím to mám rozsvícený. Takže zdravím, au. Au. Ty draky takhle ještě trošku je nasvítit. Stejně hovno vidíme. Uděláme tady nahoře, jo? Tak a už nám přijíždí Tatra. Tatra. Tatra, Tatra, Tatra. Je
Už to jede, Helferovi přijíždějí, Matějská se roztečí. Teď o těm mým světlem oslepím, ne? Ty, tak jim mám to. Tak zase to světlo. A za ním jede další. Ano, no, no, už to jede, už jde. No to má zase volá. Ano, no, už nám autodrom přijel. Pojďte se vlastně, pojďte do ní. A máme vzáru, nám sjede Loch Nesska. King Jabba! King Jabba! To je ten cizr. Hele, Karel Marej. Trošku dál. Dobrý, on se mi pojede. Ser na to. Proč? Sere se na tebe. A myslel, že bude kecat dál. Já vylez nahoru a šel jsem ještě zadem. Ono nic. No ano. Ale slyšel jsem ho dobře, štěstě. No, no, on to chce koupit, no. A já šel pak ještě zadem, ne? Tak si se mu měl ozvat, on už pak to. Vyšel jsem u Klomajzny. No. A vyšel si to celý, jo, nebo? Ne, jo, do brejku Klomazníkový, jo, a se. To je takhle. Myslel, že jsi šel až Golan jenom. Ne, ale koukal jsem, že hvězdy postavili. Jo, to už včera jí stavili. Jo. A dneska prej ten řetíská, že jsou keď měli stavit. Tyhle ten sere. Nazdar! Nazdar, nazdar! Je to jak světlo úplně, takový zrušující. Tak se vezmu kameru, dobře? Jo, fajn. Vlezte si dozadu, hop, dva lidi dopředu, jdete nahoru. Hop, nahoru. Jedeš tátou, jo? Nebo co? Táta jede se mnou, víš? No. Nebo jedně ví a nachodí. Prýkon jede nebo co? A ten na ty první sekce, jestli odpojedne. Kde bych chtěl robit? Nevím. Jo. Co, ty? To kvůli, že to je mu podláška, nebo jedeš tátou? No to dojde. Dobrý. Takže opět vítejte, tentokrát přes den. Včerejšek jste udělali večerom kousek, taková malá ukázka, jak čili Elferovi. A teď teda vám to ukážeme přes den z dneška. Takže začneme tentokrát holandskou částí, pak přejdeme do České.
Takže první je tu česká atrakce Autodrom Luna Park Kučera, provozovatel Zdeněk Kučera. Dále hajzlíky. Tady bude střelnice. Občerstvení. Zde bude pak stát ta novinka Turbín. Zatím ještě nepřijela. Tady uvidíte novinku, strašák novej. Dále nový funhouse, pravděpodobně je to, jmenuje se Circus Maximus. Ale tady se připravuje Snowjet. Zde je volné místo pak pro atrakci novinku Der Burner, která zatím ještě nepřijela. Dále druhý, pravděpodobně, jestli tam to ten Circus Maximus byl funhouse, tak teď je tu další funhouse, jmenuje se Severní pol nebo Jižní pol, si teď přeložte Nord Pol. No, tak schválně jste uměli anglicky. Taková hádanka pro ně. Zde je zatím jediná atrakce, úplně už postavená, je Sound Machine. Zatím tady první adrenalinová atrakce. Tady už je připraveno na atrakci Super Mouse. Tady koleje, kasa, paybox. Pak dále se tu už staví jako obvykle řetiskáč, vysoký vyhlídkový Around the World. Zatím je postavena jenom podlaha. Někde tam sedačky ještě složený. Kasa už tam je postavená. Dále letos vodní dráha nebude. Místo toho tady bude novinka motokáry, autopista. Jestli budou jednopatrový nebo přízemní, nevím ještě. Ale jednopatrový byly v roce 2004, ale vypadá to, že to bude jiná autopista než v roce 2004. Tady můžete zrovna vidět ty motokáry.
zrovna nám musí zničit stromy trošku, upravit, aby se to mohlo postavit, aby to nepřekáželo. Tak ono je to, dá se říct, tak trochu jedno, ono možná ty všechny stromy půjdou pak příští rok do prdele, protože oni mají, jestli to tak dopadne, mají město Praha rekonstruovat tento areál, tam nové věci, takže od května příštího roku, takže jak to bude, uvidíme. Tady to je ještě o těch, o té autobusy, těch autíček. Ale zdá se mi, že tu ještě není o té autobusy úplně všechno, že určitě ještě nějaký zbytek dojede, protože se mi zdá na to toho málo ještě, pokud by to bylo do prvního patra. Jo, dobrý, on je zároveň v pohodě. Ale že nemá ty světla zapnutý, ty vzadu. Že kdyby jelo za ním nějaký auto, tak ho sejme, že to nepozná. Tak mi zrovna vlezl do zádru, tak fajn. Jo, dobrý, jede dopředu. No, ne, včera to bylo horší. No. Teď se mu to teprve rozsvítilo. Tady pravděpodobně bude, zatím co tu je tak postavený, skákací skluzavka, nebo rád. Bum, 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 bum do stromu, bum, bum, bum. Takže bude 100% patrovat. Ano, zdravíme tým, čekáme z TV. Robin, Kristýna, David. Tady Bobovka. Teď už jdeme na české atrakce. A pravděpodobně, když tady už není místo, tak pravděpodobně ten katapult tady bude stát jak je booster ode mě. Protože ten má dorazit. A nebo bude stát jak stále Energy Rush. Ten prvně nepřijede, jo? No ten nepřijede, no. Ty vole. To jsem na to zvědavý, na to. Neboj, neboj, uvidíme. Uvidíme, uvidíme. Nech se překvapit. Takže to byla Bobovka, teď už jdeme do české části, teda dětská autíčka. Kde můžeme vidět, jestli jsou to ty stejný. Snad kolmaznička, jestli se nepletu, by mohly být. Tak to mají nově podlážku namalovanou. Tady je kolomazničku v autodrom. Tamhle dále ještě jsme vynechali střelnici staročeskou. Nepřejede, ho nepustím ani tak. Tady je český Janečku v Extreme XXL. Dále hned půjdeme dál vpředu, ale ještě se půjdeme podívat do italské části. Jdeme maringotky u Landianu. No já jsem právě koukal na tvé fotky, protože se tam chci mrk. Protože tam chci kouknout, protože jsem viděl vlastní výroba, že to je. Ty si to přímo oni dělají. Ne, to ne. To je jinak. Já jsem mluvil se Štaubertem. Jo, no tak fajn. Oni to koupili spolu s autodromem a cyklonem.
v roce 65. Pak kolotoč zbourali, dali tam twistra. Teď ho staví zpátky ten kolotoč. Jo, je tohle trochu možný, protože takovouhle fotku už jsem na internetu viděl. Hlavně. Je to možný, ale budou to mít určitě nově udělaný trošku jako. No jenom to natřeli nově. Hlavně koukni se na střechu toho kolotoče a na nás na střechu no, nástupu čekolady, no, jsou úplně stejný. No jo, no. A fan tady nám už běhá. To ber tu. Takže. A loužičku udělal jenom. Dále novinka pro letošní rok pro vás. Dětský kolotoč místo twistru, který už fakt vypadal hodně špatně, bídně. Už teď je tamhle. Složenej. Bouraný. Tak doufám, že už ho nepostaví. Taky doufám. Tady jinak cyklon. Další Stauber tu hafan. S fotbalovým míčem, s pandou nebo co to je? Tam stavěj ten Erundel, tam už máš ten vršek postavený. Traktůrek, to je nenáš. A prý na tom budou i tanky a rakety a takové věci. Já jsem viděl i koníka i auto, takový no. Modrý. Jak měli tady pak postavit na tom. Jo, to určitě bude. Ono to přiláká lidi. Takže takovýhle normální ten kolotoč nikde jako po Česku nemáš, tak. A dělají i nový auta na cyklon. Nový vozy. Jo, na Horsko, jo. No. A ještě na ten dětský kolotoč vidí, tak no. Modrou metalizu koníky. Skutky. Brm brm autíčko, už to pojede. Oni měli minulý rok už na autodrom nějaký tři nový auta, ale nějaký, jo vidím no, takže na Horskou dráhu tady nově dělají to. To vypadá jak komunistický, to má ta modrá. A jako dost. Tak fajn, můžeme pokračovat. Oni měli minulý rok už nějaký 3 nebo 4 auta od autodromu jako nový, ale ono jsou právě že na hovno, že když zapálíš, tak to neudělá takovou pořádnou perdu jako to. Nám se podařilo udělat s těma autíčkama, že jedno vyskočilo do vzduchu a přistálo na tom druhém, no. Na té pneumatice a oni to pak asi 3 nebo 4 od nich museli i stahovat dolů. To už jsem poradil taky. Jo. Je a že dokonce, úplně jim to se celý vyklopilo. Že se dokonce u Lagrona povedlo někoho převrátit s tím autem. Ježiš. A co? Se tam vysypal. Říkali je pardon, já jsem chtěl víc. A mě zrovna naštvalo, že když právě se nám to stalo, že jsem zrovna nenatáčel, že jsem neměl kameru. To bylo nějak na mý nározky akorát. Minulý rok. Takže tady Janečku a Lochneska, super jízdy. Za 35 korun. Já vím, to už mají od podzimní pouti. Na podzim už to tady měli, jako prostě někdy v létě, v černu už jsem to tady viděl, tu kasu. Staročeská Lochnes. Tato Lochneska je zajímá tím, že je tu od začátku výstaviště, což znamená 51 let už je tu. Je to nejstarší. Je to ta nejstarší, dá se říct, jediná nejstarší atrakce, co tady je s těmi celoročními atrakcemi jako Ruský kolo a Horská dráha. Hlavně. Jeď se na ten autodrom. Tady naše... Nejstrašnější zámek tohle. Ten tady taky je už milion let. Faraonova hrobka, jinak se to jmenuje Funhouse. Strašidelná jeskyně, nevím proč zrovna, no zrovna nevím proč to pojmenovali funhouse, když to je jako zábavný dům, ale je to teda strašidelná jeskyně, jedna osoba 30 korun. Jdeme dále, blížíme se do prostřed areálu, tady pak budou, zatím tady vidím jednu střelenci, nějak tam ty odjeli, vždycky tady stály nějak 3, ještě předtím, když jsem já tady točil to poprvé v únoru na začátku. No to ani posunuli někam. Ano, to je jedno. Občerstvení. Ještě jsi neudělal Zvárově reklamu. A jo, ale ten stánek jsem úplně vynechal, jsem no. Úplně na to zapomněl, nevšiml jsem si vůbec toho stánku, ale stojí tam, no, ten Zvárov stánek.
u Around the World. No, to je pravda. No, to je pravda, ale ještě občas. Ty taky starý. Tak nám udělej tu reklamu, no. No, dobrý. Začalo, že mě slyšeli, ten ksicht vidět nemusí, můj hnusnej. Hlavně, se radši před hlavně, hlavně ty vlasy. Takže obří ruské kolo kočkových, tady no dětský kolotoč, dětský vláček, huhu, už to jede, už se to rozjíždí, už kolo... Šup na kole a jeď. Tady autodrom kočkových. Zrovna i před výstavě na začátku února, tam tady jeden kolega krvácel, řval jak na lesy, ale tak v pohodě. Mají hořky odezlej ten autodrom po podlahu. Tak kolik ho budou mít opět za 50 korun. Jsem zdravý, se zase tady v březnu jim bude chodit jeden týpek, co minulý rok tady rozdával takový lístečky, taky jako u těch Štaubertových bývá za 40 korun, jako zlevněnej ten autodrom. Tady ten lísteček dali, ale já jsem ho stejně někde ztratil. Ruský. Ano, můj bezva. Stánek dobroty na grillu. Tady radši nic. Dobroty na grillu, tady radši nic. Popelnice. Atrakce popelnice. Tam máme. Tam se sedí prosím provez do mobce. Tam máme. Vleste se a budete. Slavné spilkovy labutě. Slavné spilkovy labutě. Tamhle to bude. Tady se stejně ani nevznesou. Co to? Mně to přijde jak autodrom. Počkej, co to je, Robinek, vlastně tady to? Co? Tady vzadu vedle těch labutí po pravé straně. Autodrom, ne? Autodrom, labutě a Super Bowl. Je to těch spilkových autodrom, že jo? No, no nepletu se. Rozpadají autíčka. No, ono minulý rok už nejelo, ale to je jedno z nich. Tady to bude... je to, počkej, teď nevím. Super Bowl. Jo, to je ten Super Bowl, já si říkám, to je, že je to nějaký známý, ale nevím už, kde to je. Jak na Chrudi, my jsem naboural, upadli jim tam. Počkej, oni v Chrudi měli taky Super Bowl. Ne, jsem ho tam neviděl. Autodromu. Jo, tak to jo. Jsem jel do toho. Protože já vím, že Super Bowl vydám jenom vždycky na Matějský. Jsem do toho jel, ono se to uvalo. A někdy jenom Václavský. Tady pirátská už loď, který bývá vždy. Tady náš slavný breakdance. To na parku Kolomazníček, rozdal František Kolomazníček. Ale kompres nebyl ještě. Protože jsem říkal, že to je fakt hodně velký. No vypadá to tak. Co? No to bych nevlezla, ani kdyby lidi. Já jo. Ne, hele, už tady ty věci komentovat se nebudou. Už je to za náma, je to 2 roky zpátky, takže... No právě. Tady náš thriller. Strašák thriller. Český, kterým já teda vždycky, když tam jsem, tak vevnitř nic není na vystrašení. Dále Luna Parku Kolomazníček, atrakce Junulwing, takže další funhouse, celkově už tedy 3 funhousy, vlastně 4 ještě nahoře, jak bude ten King's Circus. Cože? Kermis je tady. Jo, Kermis už se blíží. Tady vodní autodrom. Jakože jo. Zapomněli jsme to vypli. Takže Fanus, jak se říkal, Jungle King, vodní autodrom. Aquadrom. Tady naše střelnice. Občerstvení. Centrifuga spilkových. Ta ještě je docela dobrá. Ještě pořád je v pohodě. Ačkoliv jednou z ní ulítla sračka a letěla do stromovky. No tak o tom já nic nevím. O tomhle jsem nikdy neslyšel, ani o tom nevím a ani jako potvrzený to nemám, takže nic takového říkat nebudu, ale, jinýmu, ale vím, že ne zrovna na Matějský to nedělej, ale na jiných poutích, já nevím, třeba v Chrudimi nebo tak, tak dávají docela i dlouhý jízdy. Sice krátce jako je to hlavou dolů, ale jinak bývají dlouhý jízdy, tady zrovna na Matějský to nebývá, nevím proč. Ale dále. Spolkovi už se asi stěhujou nahoru. To by bylo možný, no, že tam mají místo už furt. Takže tady je lavice Crazy Dance, tady už postavená spirálová horská dráha. Amazing Drive spilkovej. Tady tam je spilka starý, to se bude nedávět. No, tady nevadí. Tady spilkový autodrom. Tak, ty zajdem k Helferovým. Radši. Si tam vylezu. Ale hele, řetízák tady ještě není. No to nevím, jestli přivezou nebo nepřivezou. Ale divím se, že tady mají nákladňák, včera ho tady nenechávali.
tady breakdance, Halferův, opět super jízdy budou. Ano, nejlepší český breakdance v České republice. Po něm pak na druhém místě u mě je Kolomazníček. Tak. I když ono na druhém místě vlastně ani ne, teď poslední tenhle rok, co jsem byl. To vlastně je na třetím místě, na druhém místě je Tomáš Holej, já bych zapomněl, musím se opravovat, ale ten zrovna nejezdí na Matějskou. Tady draci, Luna Park Welfare, už to lítá. Máme nově i udělaný, i tlamy jsou nově udělaný, se můžete podívat, jsou o něco zkrácený, nově natřelý, takže já si zrovna i nový uchyty, takže zrovna zítra asi si od toho umažu pěkně ruce, pak až se to toho bude líst. Nemyslím od těch držel, od té barvy asi. Ještě tam. Protože je to čerstvě natřelý právě. Takže podle mě, protože já vím, že určitě to nebudeme jenom dělat break, že budeme dělat i ty draky zítra. Protože to, když to patří to nově, tak nás bude chtít i na draky jako vždycky. Takže tady reklama, Luna Park Welfare, super, super. No a tady autodrom. A dále Loch dneska ještě. A to bude tak všechno, co vám ukážeme, protože tím tu nic není. Tam ten Růžičkův autodrom ještě nepřijel, jo? Nic tam není, nestojí tam. Cože? Ten, ta Růžičková, jak jsi říkal, jak jsi tam jel sám na tom autodromu. Jo, ten dobrý, no. Ten to ještě není. Jo. Na v té části by se ještě ani Dykovský nepřijel. To mají přijet později. Takže tady je Lochleska, no a to je zatím všechno, co tu je. Nahoře v areálu ještě nic není, tam budou Spilkovici, se zatím nám neodstěhovali. Jo, a tady bychom málo zapomněli, sorry, Kamikace ještě. Postavená už. Jo a dětský vláček Lucky Train na parku Spilkových, tady vidíte. Ještě bouranej. No, takže to je vše, jenom jediný, co oznámím, jednu věc. Na Facebooku pan Robert Rykovský jenom nechce, aby jsme oznamovali jejich lunapark a atrakce, což teda jenom řeknu, ani natáčet nebudeme, takže jenom řeknu, že atrakci Energy Rush by tady mít neměli, budou to být jenom Katapult a Booster GeForce. GeForce už tam logo nemají napsaný, jenom Booster. Takže pokud oni mi nedovolají natáčet atrakci nebo se o nich zmiňovat o jejich lunaparku, tak nepočítejte, že, teda nepočítejte, prostě neuvidíte naše videa o Luna Parku Dykovských, což znamená ten booster a ten katapult, to uvidíte tak od jiných lidí, kteří to budou natáčet, ale když si to nepřejou, tak my rádi jim vyhovíme, nic proti nim nemáme, ale pán Robert Dykovský si to nepřeje, takže to tak necháme i. Takže to je jen takový jenom trošku mimo téma, no. A jinak to je teda vše. Pak dále ještě tady dále je nějaký občerstvení za tím modrým nákladňákem, až projede o střelnice, nebo teď nevím. Jo, to bude ta tombola taková ta. No a takže to je zatím všechno. Jo a hypodrom, tam se dále u kolejiště nachází, což jsou u ty koně budou, jak je ten velký ten pod tou střechou. Tam zrovna asi nebude vidět, zkusím, jo, jak vidíte tu střechu, tak to je pro ty koně, oni to říkají hypodrom, to je teda vše. Už máme autodrom osvícenej. Я комиссия.